Ladies and gentlemen, hypnóza, dámy a pánové. Dámy a pánové, určitě si pamatujete, když jsem tohleto vytahoval ze svého krásného balíčku od fanouška. Jelikož z té vzdálenosti vidíte totální hovno, tak vám to schválně přiblížím. Konečně jsem vám to přiblížil, dámy a pánové. Mám krásné sestry, děkuji, už to pak psát do komentářku. No, vrátím se zpátky k témuhle tému. Tyhle ty kuličky, které tam jsou doopravdy, jsou to krásné moje koule, které jsem si vytrhl při ranním úsvitu. No, na tohleto teďka bude video. Je tohleto možný? Tak na to se teďka momentálně dívají, no, raději budu pokračovat, to je ale debilita teda. Abych vám to popsal, tak tady je to krásně čitelně napsaný. Já vím, že jste dálky vidíte pičo a mě to totiž nesere. Plno z vás ví, co to je. To je společenská hra a právě na ní se teďka podíváme. Protože už se to jedenkrát slíbil, ale já se potřeboval, až na tom vejku budou ty správné orientační podmínky, aby jsme tyhle ty krásné kuličky mohli použít na něco jiného, kromě vypalování kokotů. Tak se teďka podíváme, jak se to vlastně hraje. Do akce! Vlastně ono se dá říct, že tohleto video je vlastně o hovně. Jak tam hážu nějaký retardovaný kuličky na zem. No upřímně řečeno se taky s tím ani moc věcí dělat nedá. Ale dají se s tím dát i nějaké malé triky s takovýma krásnýma boule, oule, koule, koule. Pro některé šťourali, tak opravdu jsem si tohleto nestrkal do prdele, ale normálně jsem s tím hrál na hlině, jak jste mohli vidět a na natáčení je to málo pochopitelně, že jo, ale jinak děkuju, že jsi to poslal a neboj se, všecko mám. A ještě si plno věcí ukážeme na streamu, až to já pustím, neboli zopakuju to, co jsem už předtím rozbaloval, no. Mohlo by to už být konec tohoto videa, zdravím úplně všecky, od Alfa Samici až po Incelefat Bastard, až po Úřada a tak dále, Takže jsou velice rádi, jste se podívali, to je to krásný video, dávejte lajky, dislajky, odběry, odebírejte můj hlavní channel, Megafra Stream kanál, já streamuju, ať vám neunikne ani jeden streameček a děkuju všem, co mě kdy napsal nějaký pěkný pozitivní komentář, děkuju taktéž všem, co tam napsali aj nějaký ten škredý komentář, ale bohužel i takovýhle kreténi se mezi náma najdou. Brzo vyjde Ask, dokonce i s pornotegem. Mějte se krásně a v příštím krásným, kreativním, originálním díle nic jinýho než... Mám vás rád, lidi. Grrrs.